Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games u dalšího streamu ze série jen tak pro radost. Vítám vás tady všechny, co jste dorazili online a samozřejmě i vás, kteří se díváte ze záznamu. Doufujeme, že veškerá technika běží jak má, a že mě vidíte v pořádku a slyšíte. Pravda pomalu, nám se prodlužuje doba, kdy je světlo, takže chápu, že vás tady není tolik a zároveň tam ta hra může být okrajová. Ale vy, co jste nedorazili přímo, tak o co přicházíte, protože uh, tahle hra, tedy Airpost od Platypus Games, tak vlastně se objevuje hodně na francouzských kanálech, protože se jedná o francouzské vydavatelství, ale ani v angličtině toho obsahu o téhle hře nenajdete tolik. Takže tohle je taková určitá uh, výjimečná událost. Uh, přiznávám, že v Solu je to o něco slabší než ve více lidech, měl jsem možnost to vyzkoušet ve čtyřech a mělo to trošičku jiný twist a drive. Řeknu, v čem se to liší a proč si myslím, že ve více lidech je to lepší než v tom solu. Každopádně i v tom solu je to taková příjemná hra, kde ta automa na člověka tolik netlačí, dalo by se říct, že do jisté míry je to o tom pokořit nějaké skore, ale zároveň, když by člověk nehrál úplně efektivně, tak by mohl i prohrát. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak neváhejte psát do chatu. Já tady zdravím Kubu Novotného a Lukáša Linharta, který píše, že Airpost beknul za jedno euro a nakonec Splash nepodpořil. Takže se těší a je zvědavý, jaké to je. Uvidí, o co přišel. No, záleží, jaký typ her máš rád, ale z mého pohledu si o něco opravdu přišel. E, ta hra má základní hra, teda respektive kterou mám, tak má dvě mapy, má svět a Atlantik, pro ty mapy jsou tady nějaké počáteční setupy, já jsem vybral ten Atlantik, pro který tady je jenom setup 1, protože mi připadne zajímavější, uvidíte, až to přepnu na stůl. Na začátek řeknu nějaká základní pravidla, ono to může působit krkolomně, ale ve skutečnosti je ta hra vlastně poměrně jednoduchá. Co ještě dodat, asi jen to, že mi dneska přišla botany, takže v sobotu dopoledne bude pravděpodobně další stream, kde bychom si tu hru rozbalili. A aby to nebyl jenom prostý unboxing, tak bychom si k tomu mohli dát i téma deskové hry s rostlinným tématem obecně deskovky s kytičkami. A zdravím tady i Františka Mondráka. Tak, co ještě říct? Um, už mě nic nenapadá. Přepnu to teda na stůl a řekneme si trošičku, jak se hra hraje a dokončíme tu přípravu. Tak, e, ta hra zabírá relativně hodně prostoru. E, co vy tady můžete vidět, krom toho, že to tam vyvážení bílé úplně nedává u té kamery, ale tak to mi snad odpustíte. E, máme tady teda mapu Atlantiku, kde vidíme, nebo respektive kde vidíte, Uh, jednotlivé, jednotlivá města. Některá z nich na sobě takhle mají bílé kroužky. To hnedka objasním, co to znamená. Uh, a zároveň jsou mezi nimi kostičky. Uh, povětšinou tady bílé, tady v Evropě uh, modré. Koukám, že zrovna uh, já se tam pletu, takže se ještě. Aj takhle ne. Tak, přesunu se tady takhle sem. Tady bych neměl zavázet. V Evropě jich je hodně modrých, to samé tady vlastně dole v Severní Americe. Jsou tady nějaké i zelené. Co ty kostičky znamenají? Vyjadřují počasí. My tady takhle máme spoustu kostek a na nich jsou vlastně vlivy počasí, ať už od slunečného počasí přes vychřici, uragán, který je na červené kostce a tak podobně. Tady v rohu té mapy tak je znázorněno, kolik stěn na té každé kostce je a určuje to nějakou náročnost vlastně toho letu samotného. Zároveň tady vidíme desku, kde jsou karty nákladu a zároveň tady jsou karty úkolu. Tak uprostřed je nějaké vybavení, které si, které si můžeme kupovat. A tady dole v rohu tak je přehled těch akcí, které člověk dělá a zároveň to určuje pořadí na tahu. Abych se vrátil k těm bílým kolečkám, tak každý ten setup má vždycky 8 měst. A na to jsou tady takovéhle vlastně jednoduché stojánky z kartonu, kam se jednoduše ty karty zastrčí. A určuje to vlastně, že vy když do toho města přilekíte, můžete vzít odměnu vítězných bodů a nebo finance. Automa vlastně funguje tak, že se bude snažit naštívit všechna tahle města v tom pořadí, jak je tady mám připravená. Je to jednoduše tak, že vždycky letí do toho nejbližšího města. Takže já jsem vybral, že bude začínat v New Yorku. To ještě v rámci setupu, jak jsem tam právě dával anketu, tak se bude muset rozhodnout, kterého pilota si vezmeme. A pak budeme muset vybrat ještě letadlo, Uh, začne v New Yorku, poletí do Miami, přes New Orleans do Dallasu, přes Nashville do Chicago a tak dále. Pak tady jednoduše přeletí do Evropy a bude pokračovat v Evropě. Ta automa vůbec neřeší náklad, neřeší palivo, neřeší výdrž, neřeší počasí a nic. To znamená, že ona pouze odpočítává kola. Uh, pro tenhle ten setup my máme před sebou 17 kol. Uh, uvidíme, případně to utneme dřív, a ta automa získává teda body za naštívení těch měst, oni to jsou jakoby označované hub cities. a potom na té mapě, tak některé ty trasy, proto jsem i vybral ten Atlantik, tak dávají vítězné body, když tam proletíte jako první. Ta automa nám poletí tohle s tou cestou mezi Nukem a Reykjavíkem za pět bodů navíc. A uvidíme, jestli nám se podaří udělat nějaké tyhle ty významné lety. Já, jak už jsem psal v popisku toho videa, tak se to odehrává vlastně tematicky po první světové válce, kdy bylo spoustu válečních pilotů, kteří najednou neměli co dělat, takže se začal rozvíjet vlastně to letectví, celkově začaly se prodlužovat ty lety a víc to šlo do toho směru přepravy osob, zavazadel a pošty. Což bude teda náš úkol. Hraje se teda na vítězné body, to jsem říkal. V těch více hráčích tak vždycky konec hry je dán počtem bodů, ale člověk si to může upravit vlastně, jak chce. A zároveň, co je na tom fajn, tak u těch akcí, tak u některých vlastně, tady to bude vidět líp, tak u některých, když si tam člověk prostě dá, že tam chce jít, tak ten, co si vybírá po něm, tak mu může zaplatit nějakou finanční částku a může ho jednoduše vykopnout pryč. Musí si vybrat tu akci jinou. To, co se mně na tom líbí, že tam ta interakce je, a vlastně není to o tom, že člověk by chtěl vždycky hrát první, protože my tady máme buď let, anebo pozemní operace, což je získávání příjmu, získávání misí, vylepšování toho letadla, či nákup nového letadla. A vždycky ale ti hráči, co si vyberou ten příjem nebo let, no tak potom v příštím kole hrajou jako poslední. Zároveň ale, když člověk pak si vybírá jako poslední, tak může vyhodit někoho, kdo už tam šel na ta placená políčka. Takže uh, i v tomhle jsou zajímavá herní rozhodnutí. I zde z hlediska těch strategií to nemusí být jenom o tom, že se snažím odvozit co nejvíc věcí, uh, ale můžu jet hodně na ty mise, anebo zároveň si můžu vzít letadlo, které je určené spíš právě na ty větší přelety, uh, ale třeba není schopné uvést uh, žádné pasažéry a nebo žádný náklad. No, to si myslím, že je tak obecně z hlediska pravidel. A pojďme dokončit ten setup. Tak to bych měl mít tady. Já jsem nám vybral bílou barvu. Doufám, že tam nějakým způsobem bude dobře vidět. A ještě se podíváme, jestli nemůžu trošičku s tou barevností něco udělat. Tak to vypadá trošičku lépe. My tady máme naší. Desku tam si dáme, vybereme si jednoho pilota, každý ten pilot tak má nějaký příjem, má počáteční úroveň letadla, kterou si vybírá, okolik se může zlepšovat a má výdrž. Vždycky ty karty jsou oboustranné Ta karta se zasune tady do té hráčské desky a zároveň se tady pak zasune to naše letadlo. Já se podívám, jak je na tom ta naše anketa. A vypadá to 60% Francie, takže to ukončím a vezmeme si tedy francouzského pilota. Proti nám, respektive za autom, tak jsem tady zvolil Richarda Brda. Měly by to být historické osobnosti skutečné, ale přiznám se, že mě obecně válečná tématika tak úplně nebere, tudíž. Ani vlastně ty jména neznám, takže za to se omlouvám vám, kteří třeba tu historii máte rádi a budu rád, když napíšete do chatu a třeba mě opravíte a nebo nám vlastně i osvětlíte tu situaci, napíšete nám nějakou zajímavost a podobně. Uh, tak, v rámci uh, tedy francouzské národnosti, tak tu máme uh, Marie Becci, nebo jak se vyslovuje, pardon, uh, která má čtyřkovou výdrž, což je fajn, začíná s trojkovým letadlem a může postupovat o dvě úrovně nahoru. A nebo tu máme uh, no, <laughs> die, die Donne Costes, budiš, má větší výdrž, taky má trojkové letadlo, uh, ale postupuje jenom o jednu úroveň. Příjem 25 tisíc, tady příjem taky 25 tisíc. tak uh, Myslím si, že tu výdrž případně doženeme nějakými dalšími kartami. Takže pokud e, nebudete mít nic proti, tak bych vzal ženskou postavu. A budeme mít teda e, trojkové letadlo. Tak počáteční výdrž na čtyřce. E, v téhle hře jsou takhle pěkně na všechno kartonové pořadače, ty už jsou tam. To samé tady pak třeba na ty karty úkolů a podobně. A člověk aspoň nemusí schánět žádný tištěný insert. Tak vezmeme tady tedy trojkové letadlo. Tak trojková letadla. Skvěle. Tak, každé to letadlo má nějaké základní statistiky. My teďka to počáteční neplatíme, ale vždycky tady máme, kolik paliva se do něj vejde, jakou vzdálenost je schopné to letadlo uletět, Máme tady cenu vlastně prodeje a cenu odkupní. Případně to je tady taky hezké. Ve více hráčích, když někdo prodá letadlo, tak vy ho vlastně pak můžete koupit jako starší jenom za tu nižší cenu. Zároveň tady jsou uvedené údaje, kolik to má motorů to letadlo, jestli má pozemní podvozek nebo jestli má plováky, případně jestli se dá vybavit plováky. Je tady to asi úplně na tom videu není vidět, ale je tady i malinká postavička, že je tady poměr vlastně toho letadla vůči lidské postavě. A pak jsou tady základní statistiky, kolik nákladů se tam vejde, kolik osob se tam vejde, kolik je členů posádky krom pilota a kolik já můžu tam dát vybavení. A ještě tady je teda úroveň. Ta hra nabízí nějakou zjednodušenou variantu, kde je ta statistika jenom jedna, ale to je poněkud nuda. Uh, takže, co tu máme? Leté 26, máme tu Douglas World Cruiser, ten vypadá rozhodně lépe. Uh, u některých těch letadel vlastně je nulová odkupní cena. To jsou většinou speciální letadla a jsou silnější. Většinou člověk skončí s nimi. Tak, pak tu máme uh, Fokker F7. Taky poměrně zajímavé letadlo, i když se v něj nevejde tolik paliva. A na druhou stranu ten Douglas není schopen vozit lidi. To by nás malinko omezovalo. Tak, pak tu máme Krom toho, že to mám naotáčené, všelijak, ale to hned napravím. Tak máme tu uh, Ford Trimotor. Uh, pět paliva, čtyři vzdálenost, to je lepší ten Fokker. Uh, Zeppelin Staken. Pět paliva, pět vzdálenost, ale vyjde se tam toho poměrně hodně, i když na pět kostiček. A De Havilland. Pět kostiček, pět paliva. A když se na to podíváme čistě z hlediska statistik, tak důležité je to palivo. A mimochodem, palivo je potřeba před letem tankovat. A každá ta jednotka paliva stojí pět tisíc. A už se mi stalo, že jsem prostě neměl moc peněz na to palivo, což bylo nepříjemné. Tak vezmeme. Fokker F7. 6 paliva, 6 vzdálenost. Má poměrně vyrovnané i kolik toho uveze. A zdravím i Aleše Černého dočetu. Tak uvidíme, snad se nám podaří alespoň jednou pořídit to letadlo lepší. To by jsme měli počáteční letadlo naše. Tak, skvěle. Takže začínáme s šesti palivy, s šesti jednotky palivy. pak tady máme takovýhle jednoduchý kartonový pořadač, kam si právě dáváme ten náklad, osoby, posádku a vybavení. No a podle toho setupu, protože jsme vzali francouzského pilota, tak začínáme v Damašku. To znamená, že... Kde pak je... Domašek. Hm, já a zeměpis. Berlín, Paříž, Londýn, tohle Řím Ale no tak. Je to v Evropě. Jo, tady. Aha. Takže až tady na kraji a vy to tam nevidíte, tak já to tam. Tak, začínáme tady. A. Tak budíš. I e, když tam ta automa bude první v těch hlavních městech, tak nám to nevadí. E, zároveň do začátku máme tři vítězné body. Ono se tady řeší, i když člověk nedoletí, tak může havarovat. Pak se řeší, jestli to bylo kvůli výdrži pilota, nebo jestli to bylo kvůli palivu. E, jestli se měl letadlo s podvozkem na přistání, nebo jestli se měl plováky a podobně. Tak ale vždy, že to je na blízkém východě, děkuji ti. E, tak. Máme počáteční kapitál 30 tisíc. Tak tam z té hře jsou takové pěkné papírové peníze v dostiách, ale je to tady uh, taky hezky tematické. Tam vždycky na jedné straně letadlo, na druhé straně nějaká osobnost. Nějakým způsobem mě to neuráží ba naopak. Myslím si, že to k tomu hezky sedí tematicky. A teoreticky bychom měli hrát do 60 bodů anebo než to auto má obletí celé dokola. No a. Uh, to je prakticky hotová celá ta příprava jako taková. E, automa bude hrát první, to znamená, že ona ve svém tahu pouze pohne letadlem do nejbližšího města, to znamená doletěla do Miami, označí si tady kostičkou zádu, že teda doletěla do Miami a dostane tři body, takže už má na nás náskok. A teď je to teda na nás, co my chceme udělat. Pokud bychom chtěli letět, tak budeme nakládat. Co se týče toho nakládání, tak tady ono tam možná úplně taky nebude zasvíjet, ale buď je tady takhle nějaký pasažer obecný. Toho, když dopravíme do těch měst se žlutou ikonkou, tak dostaneme 15 000. Máme tady čistě jenom palivo, které můžeme díky tomu ušetřit. A máme tu jeden diplomatický balíček uh, směr Moskva nebo podobně. Na druhou stranu je za něj 20 tisíc, což by v našem případě docela šlo. Uh, co jsou pro nás důležité body v tuhle chvíli, tak protože my máme letadlo, které uletí v pouze 6, uh, tak se vlastně jen tak do Ameriky nedostaneme. Respektive tady jsme třeba 3, pak to přerušit a tady pak je 5. Takže Šlo by to po kouskách, e, radši bych tam pak letěl s něčím lepším. E, tyhle ty karty v těch nabídkách, úplně v té horní a dolní, tak se budou obnovovat vždycky ta jedna poslední. Takže pokud bychom něco vyloženě chtěli, tak to musíme vzít za, za včasu. E, zároveň je dobré si to rozplánovat malinko a těch úkolů pak mít víc, protože e, není omezené, kolik můžu mít úkolů, ale ve svém tahu můžu vzít vždycky maximálně jenom jeden ten úkol. Takže my nějakou dobu můžeme zůstat klidně v té Evropě. Máme tady úkol, že máme navštívit Moskvu a Tule za 50 tisíc, to je docela hezké. Ta, karta nám teď zrovna neodejde. Na druhou stranu, no do Moskvy taky nedoletíme. A pak tu máme cestovatele, který chce taky do Tula. To už vypadá docela, docela pěkně. Na druhou stranu, tím, že my budeme nabírat ty úkoly, tak ztratíme čas, který dáme právě té automně. A někde ty body vydělat musíme. Tak. Když poletíme do Říma, teoreticky bychom mohli zkusit letět. Akorát, že bychom mohli naložit akorát palivo. To by šlo. To by jsme pak ušetřili, nic na tom nevyděláme, ale posuneme se k tule. Nebo jak se to čte? Toulé. Ve Francii, bych řekl. <laughs> A tam pak nabereme ty úkoly. Ještě předtím, než tam doletíme, vyložíme tam pasažéra, tu misi si tam odemkneme a poletíme do Moskvy. To si myslím, že by šlo. Tak máme 30 tisíc, to nám stačí na 6 jednotek paliva, takže jednu natankujeme plnou nádrž. Tak jo, dáme let. Ve chvíli, kdy já teda dávám let, tady na té desce těch akcí, tak můžu si koupit buď Kopilota, anebo Předpověď počasí. Kopilot mi umožňuje trošičku pracovat s tou výdrží mojí a Předpověď počasí mi umožní změnit libovolnou kostku na sluníčko. Stojí to 5000, ale ze zkušenosti se to vyplatí. To znamená, že 10 000, 5000 zpátky a máme. Předpověď počasí. Zároveň to ale vybavení, to znamená, že nám to obsadí náš jediný slot tady na té desce. A pak tu desku tam ukážu. Od každého toho vybavení můžeme mít jenom jednu kopii, proto jsem jich tam ani nedával víc. Ale zároveň tady jsou vlastně speciální karty vybavení, které jsou tam v té hře jenom jednou. A máme tady třeba experta na palivo který nám redukuje spotřebu toho paliva. Máme tu nějaké lepší motory, které nám zlepšují létání na delší vzdálenosti. Máme tady nákladové dveře, které nám umožňují vyložit až dvě zásilky v jednom městě, standardně můžeme jenom jednu. Máme tady klapky nebo nějaké vylepšení křídel, které nám zvyšuje kapacitu plus jedna náklad a plus jedna osoby. A máme tu případně plováky, které my bychom si mohli koupit a vybavit. Ale doufujeme, že havarovat nebudeme. Teď můžeme nabrat uh, nějaké zásilky na palubu. Tak můžeme až dvě. Tak já vezmu uh, tady ty dvě paliva. Ve více hráčích to funguje tak, že všichni, co letí, tak se právě v závislosti na tom pořadí střídají ve výběru uh, těch nákladů, dokud jsou tam nějaké karty. Tak to bychom měli. No a No, můžeme se vydat na cestu. Tak já doufám, že Evropu, Evropu mám tady a zase teda jsem chytře, chytře pod tím náhledem. Nevadí. Ta počáteční cesta nás, nás stojí, nebo potřebujeme na ní jednu modrou a jednu červenou kostku. Takže modrá červená kostka. Ta červená je nejošklivější, modrá je taková nejpříznivější, ale máme předpoj počasí. Takže padlo nám tady sluníčko, tak jak věk... aspoň takhle to dáme. Tak padlo nám sluníčko a padlo nám tady déšť. Celkem za tři paliva. Já použiju tu předpověď počasí, protože jak dvě paliva tady už říká nebudou. Odhodíme červenou kostku. Taky přetočím na sluníčko, takže nás to stálo pouze dvě paliva. A doletěli jsme do Istanbulu. No a můžeme pokračovat dál. To nás stojí, respektive na to jsou tři kostky počasí, to už jsme na té kapacitě skoro, pro můžeme šest, budeme na pěti. A máme tu vítr, sluníčko, sluníčko, tak já odhodím ty dvě paliva, odhodím dvě paliva, tím pokryju vlastně spotřebu za ten vítr a dvě sluníčka jdu ještě dolů, takže nám zbyly dvě jednotky paliva doletěli jsme do Říma, tam my budeme končit, a protože Řím je jeden z hlavních měst, tak si to označíme nahoře kostičkou naší. A dostaneme taky tři vítězné body. Tak, no a to je více méně neskoro nás celý tah, teď jenom fáze údržby. Vezmu úplně ty krajní karty, sunu to dál a jednoduše to doplníme. Takže, jak jsem říkal, ono pravidlově to vlastně jako není vůbec složité, ale je tam uh, relativně dost strategických rozhodnutí, dá se poměrně i s těmi kostkami hezky pracovat. A říkám, působí to na mě jako docela fajn hra. Uh, a můžeme, tak to jsme zrezetovali, a můžeme pokračovat dál uh, automa se teďka bude snažit dostat do Dallasu, takže letí do ní Orleans. Jak jsem říkal, my potřebujeme nabrat ty úkoly. Automa nás tady nemůže vyšoupnout, takže my můžeme brát úkoly plus příjem. Ten příjem je tedy daný tím pilotem. Tak úkol chceme tenhle ten. První, letět mezi Tule a Moskvou. Nemusíme letět přímo. Ta cesta, jak to poletíme, je úplně jedno. A zároveň teda dostaneme 25 000 příjem. Tak aspoň bude na palivo. Skvěle. No a v tomto tom případě to byl celý náš tah. Takže opět obnovíme. Samozřejmě v těch více hráčích ta hra není úplně takhle svižná, protože člověk si to chce kolikrát naplánovat a přemýšlí, co, jak udělat, ale Přesto ta herní doba je udávaná nějakých půl hodiny na hráče. I když v reálu si myslím, že je to víc. Tak máme tady spoustu diplomatických zásilek, které bychom mohli vzít do Londýna. To by nebylo úplně špatné. Tak. A můžeme jet dál. Takže automa letí do Dallasu. Tam si půjde pro další tři body. No a my chceme znova úkoly s příjmem, protože jsme říkali, že vezmeme tady toho pasažéra, který chce do tule. A příjem 25 tisíc. To to mají docela zajímavé bričtí, piloti, kteří mají snad 35 tisíc příjem, ale mají malinkou výdrž, takže jim stačí sedět doma, dobírat karty, brát peníze, pak koupit nějaké super letadlo a letět. Uh, opět teda reset. Tak, Paříž, Damašek. Mm -hmm. A cesto, to, co chce po Americe, to se nás v tom chvíli zatím úplně netýká a reset tohle z toho. Tak, teď pokračuje do Nešvilu. A my, my už konečně poletíme. Takže, tak, teď už by tam ta Evropa, pardon, to není Evropa, tohle je Evropa. Tak, my jsme tady v tomto chvíli. Potřebujeme letět do tule budeme potřebovat natankovat. Maximálně můžeme mít 6 jednotek paliva, takže 4 jednotky paliva to je 20 tisíc a 5 tisíc za předpověď počasí. Takže dotankujeme doplna, vezmeme předpověď počasí. Do tule máme pasažéra, ani z dalšího tam nebudeme moc vyložit. Budeme se snažit pak dostat do Moskvy, přes Paříž a Londýn, to znamená, že já klidně naložím tady tu diplomatickou zásilku jednu, no a do Paříže bychom mohli vzít tak, pardon, tak diplomatickou zásilku vezeme, povezeme do Londýna a prioritní vyložíme snad v Paříži doufíme, že ten, ten náš plán dopadne, takže jsme opravdu takřka plně naložení. No, a můžeme teda letět. Potřebujeme modrou a červenou kostku, takže modrá a červená. Máme sluníčko, a na červené máme bouři. Hm, použijeme předpověď počasí uděláme z tohohle z toho taky sluníčko. Takže to budeme mít ve výsledku za dvě paliva. Tak a popoletíme teda do tohle. Co tam? Tam můžeme vyložit tady pasažéra, který nám dá tři body a 15 000 příjem. 15 000 do banku. A zároveň si na té naší kartičce označíme tou naší kostičkou, že jsme už byli právě v tomto městě. Zatím držíme s tou automou docela krok, což je fajn. Využili jsme ale teprve dvě kostičky, takže palivo ještě nějaké máme. Tak budeme pokračovat do té Paříže. Tam je to jenom za jednu modrou, a fouká vítr asi proti. Takže za dvě paliva jsme v Paříži. V Paříži vyložíme prioritní zásilku za 10 000. No a teď je otázka, jestli to zkusíte ještě do Londýna. Dvě paliva ještě máme, takže klidně, klidně. Jo, můžeme doletět klidně s nulovým palivem. To je v pořádku. Ale... Počasí nám přeje, svítí sluníčko, takže jsme si udělali krásně výlet do Londýna. V Londýně vyložíme diplomatickou zásilku za 20 tisíc A zároveň je Londýn dalším z těch hub cities. Takže si to označíme tady nahoře. Za další tři body. Takže jsme na 12. a palivo nám teda šlo na jedničku. Fajn. Tady mi ten tah ukončíme, to znamená reset. Tak vámi mi napište do chatu, která je vaše nejoblíbenější hra, využívající právě pickup and delivery mechaniky? To znamená, snažím se něco dostat z bodu A do bodu B. Přišla nám tady ještě vlastně nový typ zásilky a jsou to nějaké nelegální zboží. To funguje tak, že my ho můžeme vykládat na celnicích. Vezme se všechno naše zboží, které vezeme, zamíchá se to a táhne se karta. Když se vytáhne právě to nelegální zboží, tak zaplatíme 10 tisíc, když se vytáhne jiná karta, tak dostaneme 30 tisíc. Takže je to dobré, když má člověk větší letadlo. S tím menším to není úplně nejlepší nápad. Uh, tak, to máme. Reset hotový. A může hrát automata, se teď snaží dostat do Chicaga, kde teda prakticky je okamžitě. Dostane další tři bodíky, takže nás opět dohnala. No a co my? My chceme do té Moskvy, poletíme přes Berlín, ale zrovna nemáme žádné pasažéry, které bychom nabrali. Z úkolů, tak je tam Paříž, což bychom vlastně mohli vzít a je to pak dolů do Damašku. To bychom se tady mírně cyklili, abych pak rád se podíval do té Ameriky po té Moskvě. Takže bychom si mohli udělat nějakou přípravu už právě na tu Ameriku. Jde o to, že teda uvezeme pouze dva pasažéry. A ještě je teda otázka, kudy my se tam dostaneme. Protože tady je to na šest kostek, bylo by to za sedm bodů. Ale chtělo by to mít nějaké vybavení toho letadla. to vybavení, které tady je, tak třeba nám umožní otočit stranu světrem na stranu se sluníčkem. Kompas je docela fajn. Nepříjemné je, že to naše letadlo může mít jenom jednu kartu vybavení. Tak, ale spíš, že má nejvíc nahráno kamionem po Evropě. Ale kamionem po Evropě jsem pouze jednou viděl a nikdy nehrál. Mě trošičku od toho odrazovala ta krabice, že z toho člověk měl pocit, že to je taková spíš pseudodisková hra, ale nevím. Tak, co my uděláme? Hmm. Můžeme. V tom Berlíně samozřejmě můžeme vyložit i běžnou poštu. Nemusíme tam vykládat jenom lidi, takže mohli bychom poletět kousíček, kousíček blíž k té Moskvě. Hmm. A asi to tak v tom v tu chvíli uděláme. No, moc, moc mě nenapadá co jiného, a ona se nám ta nabídka tady trošičku, trošičku obmění. Takže poletíme. Natankujeme, potřebujeme pět paliva, ideálně, takže 25 tisíc. Tak hnedka lepší pocit. Jako obvykle si koupíme předpověď počasí, protože bez toho já prostě neletím. No, můžeme nakládat. Ambasády tam žádné nebudou a nepoletíme ani přes celnici. Takže si vezmeme opravdu jenom takhle obyčejnou poštu. No a můžeme se vydat na cestu. Potřebujeme tady dvě modré kostky. Tak, prší nám na části cesty. Asi když jsme vylítali z Londýna, ale když přilétáme do Berlína, tak už nám svítí sluníčko. Dobře, takže je to za tři paliva. Tak já ukážu. Tak je to za tři paliva. A jednu výdrž. Tak. Každopádně doletěli jsme do Berlína. A tam vyložíme poštu. Teď je otázka, jestli chceme letět dál do Odesy. Mm, asi, asi, asi spíš ne. Asi spíš ne, budu trošičku srap, protože tím, že mám poslední tři paliva a je to na tři kostky, to teoreticky může být až šest paliva, tím, že máme předpověď počasí, tak pět paliva, no stejně by to způsobilo, že by jsme tam někde spadli. Takže ne. Dál teda neletíme. Můžeme provést reset. a pokračovat dalším kolem. No a teď tam přijdou zrovna dva pasažéři. A co se týče úkolů... Tule Berlín. Hmm, Berlíně jsme. Možná, že bychom si tady mohli uh, udělat okružní cestu. Tak lojka spíše vizuálně to vypadá krásně. Jsem zjedav na celý gameplay a pak se rozhodnu, zda to chci. <laughs> no, Říkám, ve víc hráčích je to za mě rozhodně lepší. Hraje automa, ta v tu chvíli se bude snažit dostat do Edimtnu. Tak, co my? My teda budeme pokračovat v cestě do Odesy, když my tam nemáme co vyložit. Hmm. A nebo si vezmeme ten úkol na Berlín a zrovna si splníme ten Berlín, protože jsme v Berlíně. Tak jo, tak vezmeme pouze jo, příjem a úkol, vezmeme si tady cestu Berlín, a příjem 25 tisíc, tak, já s tím stylem za chvíli budeme mít na nové letadlo. Fajn, no ale to bylo všechno, co jsme v tomhle kole udělali. Tak, další nelegální zboží a cesta Berlín, Řím. Hm. A tohle je Amerika, to mě netrápí, ale Berlín Řím mě zajímá, protože zároveň, teda jak jsem říkal tím, že já jsem v Berlíně, tak já si tady zrovna můžu dát kostičku na Berlín. No a teď mi tady vlastně přišel další úkol, kde je taky Berlín. No nic, tak trapně. I náš další tah prakticky bude. Bude to, že se teda posune do Edmontonu Edmontonu, tak za další tři bodíky, to znamená, že je na 15. No a já chci další úkol. Takže Řím Berlín, zrovna si tam ten Řím označím, teda Řím Berlín si tam označím, tak a příjem 25 tisíc. Tak můžu udělat zase reset. Tak Londýn, Řím. A pasažér do Dallasu. A další. Nějaký obecný pasažér. Zajímavé také je, tak když spadnete, vlastně havarujete, tak můžete přijít o letadlo i o pilota, ale zároveň za to dostanete vlastně vítězné body, protože o vás jednoduše píší noviny a stali jste se slavnými. Dokonce, když havarujete s nějakou osobností, což jsou právě ti úkoloví pasažeři, tak tam za to je ještě jeden vítězný bod navíc. Na druhou stranu musíte koupit nové letadlo. A to jsme měli teda rezet a můžeme letět. Máme tady teda Řím, takže potřebujeme do Říma, potřebujeme do Tule a potřebujeme nahoru tady do Moskvy. No tak poletíme asi přes Paříž do Tule. To mě připadne jako rozumné. Uh, takže jo, ještě v rámci resetu a let. Tak teď nevím, jestli jsem náhodou nevynechal automu. Bo jedna. Hmm. No nevím. <laughs> Přiznám si, že fakt nevím, jestli jsem jednou nevynechal teďka automu. Jestli náhodou nemá letět dál. Asi jo, když tak jsme si to stížili. Nevadí. Každopádně my letíme určitě. No, palivo potřebuju tři paliva, to je 15 tisíc. A natankovali jsme teda na 6. Co se týče toho, co naložíme, tak v tule se dají vykládat cestující. Takže si tady vezmeme jedne, jedny obecné cestující. A předpověď počasí máme. Výdrž se nám rezetuje vždycky na začátku letu, takže to je v pohodě. No a můžeme letět. Tak Evropu, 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 tady máme Evropu. Do Paříže je to na dvě modré. A máme krásné počasí na tenhle svítí nám sluníčko, to znamená z 6 jsme na čtyřech jednotkách paliva a jsme v Paříži. No, tady ale nemáme moc co dělat, takže pokračujeme dál, právě do tule. Takže další modrá kostka a počasí nám stále přeje, jsme na třech jednotkách paliva, doletěli jsme do tule. Co tady uděláme? Vyložíme tady cestující, za 15 tisíc. A splnili jsme si tady další úkol z Berlína, z Berlína do Tule. Což je za tři body, takže jsme znova dohnali automu a za 30 tisíc. Výhodou pro nás je, že na konci hry dostaneme body ještě za úroveň letadla, což je v tomto chvíli trojka. Tak, Moskva a Řím, dobře. No, zbyly nám tři jednotky paliva a my bychom to mohli zkusit do toho Říma, což je červená a modrá kostka, ale máme předpověď počasí. Budeme na pěti kostkách, takže to je v pohodě. Takže ještě to zkusíme dál. No, <laughs> a stalo se něco velmi nepříjemného, protože na červené kostce nám padnul hurikán, což je za tři jednotky paliva ale díky předpovědi počasí jsme se mu vyhli a vzali jsme to trošku stranou a svítilo nám sluníčko na cestu. Jinak bychom se museli vrátit, protože to bylo z důvodu paliva. Vrátili bychom se do města, ze kterého jsme vylétali, přišli bychom o to palivo, které jsme použili a zároveň bychom přišli o počet vítězných bodů, které se rovnají úrovni našeho letadla. Nic hezkého. Takhle se nám ale podařilo naštěstí doletět do toho Říma. Čím jsme si splnili? Další úkol za další tři body a za 30 tisíc. Takže chvíli jsme předběhli autom. Podíváme se, jak jsme finančně na tom. Tak máme tady už pěknou kupičku peněz. Takže 20, 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 130, 150, 160, 180 tisíc. Myslím si, že je čas na to koupit nové letadlo. Tak, ještě ale musíme udělat reset fázi, to znamená kostky můžeme dát pryč a obnoví se nám tady nabídka. Tak, Londýn, Malaga a diplomatická zásilka modrá a diplomatická bílá. Vyrezetujeme, automa pokračuje sem. No, a jak jsem říkal, koupil bych nové letadlo. My jsme měli trojku, to znamená, že můžeme koupit až pětku. Tak, jdeme na pětku. Na pětku akci, ale můžeme koupit pětkové letadlo. Takže já si tady vezmu pětková letadla, dáme si tenhle, ten detailnější pohled. Uh, a, tady už to bude zajímavější. Máme asi 160 tisíc, něco takového, takže poje. Uh, Kam 56 patří mezi má oblíbená letadla. Uh, má 8 jednotek paliva, uh, 7 dosah a docela dost toho uveze. Tak, špatná strana. Pak tu máme Ryan. Ten, jak vidíte, tak uh, on má 10 jednotek paliva zvládne, vzdálenost 8, ale prostě neuveze žádné pasažery ani náklad. Uh, jednoho nějakého pomocného pilota a tři nějaké vybavení může mít. Takže tohle to je letadlo, které je ideální právě třeba na překonávání těch větších vzdáleností. Tak, pak tady máme vyložení letadlo pro vození pasažérů. Tak jinak ta grafika je sice specifická, dalo by se říct vlastně 2D, ale hodně to tomu sedí za mě. Tak balanka P200 Airbus, ten úplně by nám nepomohl v tom se zlepšit, jen trošku víc paliva, ale ne vybavení. Tak, <laughs> tohle z toho je nic moc na vození nákladu, ale spoustu paliva. A nebo Laté 28-3. celou vzdálenost, 9 jednotek paliva, dvě vybavení. To se mi asi líbí. A pojďme si pořídit tohle stoleté Za 80 tisíc. Tak zároveň, teda respektive za tohle to letadlo mít zpátky nedostaneme. A ani by ho nemohl koupit další hráč. Já jsem někde snad předtím četl, že když člověk koupí letadlo, tak má prázdnou nádrž, ale už jsem to nenašel znova, takže si nejsem jistý, jestli to tak opravdu je v tu chvíli. Každopádně zaplatíme těch 80 tisíc. A čistě tematicky bychom si teda mohli i dotankovat za 45 tisíc tu nádrž. Proč ne? Tak, skvěle. Takže máme nové letadlo, zvládne toho víc. Ještě zároveň v, ten, v rámci ten z té akce my si můžeme koupit nějaké vybavení. Tohle letadlo už zvládne dvě různé vybavení, s tím, že já jednu jednotku si potřebuji nechat na předpověď počasí. Ale mohli bychom si pořídit kompas. Kompas je za 10 tisíc a umí právě přetáčet modrou, zelenou nebo bílou kosku, když padne vítr na sluníčko. Takže za 10 tisíc my si pořídíme kompas. A ještě můžeme jednoho člena posádky. Ten, ty členové posádky tady fungují převážně na přehazování kostek. No, Teď je otázka, jaké kostky my bychom potřebovali přehazovat. Protože ano, v Americe nahoře tak je hodně bílých. No ale tam my neletíme a těžko říct, že tam někdy doletíme. Každopádně na bílou kostku je tady rádio za 10 tisíc. Tak asi můžeme. Takže další 10 tisíc. a zbylo nám 35 tisíc, ale hezky jsme se vybavili. Tak můžeme udělat reset fázi. Tohle to jsem hledal. Tak, další nelegální zboží. A do Damašku Tady máme cestujícího. A mimochodem taky, a já jsem to říkal při tom unboxingu, k té hře existují česká pravidla, ale ten překlad nevím, kdo dělal, ale nedá se to z toho číst. A koukám, že i Václav tady zdraví dočetu, Zdravím tě, Václave. máme další kolo. Automa pokračuje tady do Reykjavíku. Získá pět bodů za tenhle ten přelet. Takže rázem je na 20. No a my bychom mohli pokračovat do té Moskvy. A vezmeme to přes. Přes Berlín je to na šest modrých kostek. My můžeme letět až sedm. Na druhou stranu, když jsme letěli přes Istanbul, tak je to celkem na tři, čtyři, pět, šest. Na sedm kostek, což můžeme opravdu letět. A mohli bychom doletět až do té Moskvy. Tak to možná pojďme zkusit. Akorát teda nemáme, co by jsme tam cestou vyložili. Což je škoda. A. Potom, já se obávám, aby nás tam nezasekalo. Budeme pak muset dát možná příjem, aby jsme se dostali dál. Nevadí. Nevadí, nevadí. To dopadne. Jinakou vás je tady 15, což je super. Jenom 9 lajků já ja, beru, ale když hodíte like, je šance, že to video uvidí další lidé, že jim to YouTube nabídne, což by bylo určitě fajn. Tak, tak poletíme. Poletíme, natankováno máme, letíme do Istanbulu. nic nakládat asi opravdu nebudeme, protože nevím, kde bych to vykládal. Takže tři modré kostky, Ze za začátku nám krásně svítilo slunce a pak začalo pršet. Hmm, a já se s tím asi smířím, s tím deštěm, takže to bude za čtyři jednotky paliva, jsme na pěti, za jednu výdrž. Ale doletěli jsme do Istanbulu. Do Oděsy. A nás to stojí jednu modrou. A <laughs> dešť pokračuje. Tak. Já jsem si nekoupil metreport. Chyba. Já si nekoupil předpověď počasí. Já jsem ale trotl. Tak snad mi to odpustí, když tam dám pět tisíc. Protože samozřejmě si to koupil, uvezu to. Není problém, že by to to letadlo nezvládlo. A zrovna teď to použiju, abych tady z toho deště udělal sluníčko. A měli jsme ještě čtyři jednotky paliva a byli jsme v Odese. No a teď potřebuji ještě dvě modré a jednu bílou. To, že tady už mám ty modré použité, nevadí. Já to dělám tak, že se tam prostě hodím nějaké další, jenom abych si sledoval, kolik kostek už jsem použil. A letíme do Moskvy. Tak, teď už předpověď počasí opravdu nemáme. Mohl by foukat vítr, to by nám úplně nevadilo. Tak, vítr nefouká, ale jak se blížíme do Moskvy, tak začíná mrznout. Že svítilo sluníčko, začalo mrznout za tři jednotky paliva, jedna nám zbyla, za dvě výdrže pilota, my jsme tu kostku teda ještě mohli přehodit, ale mě ty dvě výdrže nevadí, skončili jsme na jedničce tou výdrží, hned to tam ukážu, takže jsme na jedničce výdrží, my bychom mohli jít i na nulu. tohle je ještě taky v pořádku, to samé i palivem se dá jít na nulu, když člověk je vlastně v té finální fázi toho letu. Takže dostali jsme se úspěšně až do Moskvy. Co v Moskvě? V Moskvě si splníme úkol. Tak. Takže tři body a 50 tisíc. Takže na palivo bude. A tři bodíky. Tak co tam dáme? Tohle. Raz, dva, tři. Opět jsme před automou. a zároveň Moskva je jedno z hlavních měst, takže to je za tři body. Tři, takže jsme na 24 bodech. Super. No a teď ideálně si dát nějaký ten velký epický let. Jen je otázka, kde si ženeme peníze případně na nové letadlo, ale to se poddá. Tak, reset fáze. Tak, máme tady cestu Rejkiaví k Řím. A obyčejná poštovní zásilka. Dobře, to byl reset. Automa pokračuje. Do Londýna. Takže za tři bodíky je jeden bod za námi. Je to 24 máme my, 23 má automa hmm, Mě by se to líbilo to vzít tady přes těch sedm bodů, ideálně. Což by znamenalo do odesy do Berlína, do Londýna, do Clifdenu a pak do Grace. Hmm. Nevidím, že bychom tam měli cestu nějaký úkol. To znamená, že čistě, čistě asi jenom poletíme. S obyčejnou zásilkou. Hmm. Lepší to asi v tom tu chvíli nebude. Takže, poletíme. Dotankovat můžeme 8 jednotek paliva, to je za 40 tisíc. Vezmeme teda obyčejnou poštu a cestou. V Londýně bychom mohli vzít ještě ten diplomatický balíček do Londýna. Tak snad ho tam dovezeme. Fajn. A nesmím zapomenout koupit tu předpověď počasí. Výborně. To bychom měli. A letíme. Letíme opět zpátky do Odesy, což je jedna bílá, dvě modré. Tak, fouká vítr. Díky kompasu můžeme přetočit jeden vítr na sluníčko. Můžeme přehodit bílou kostku. Tak pojďme díky rádiu přehodit bílou kostku. A vyrá, svítí sluníčko. Takže z začátku to foukalo trošku, nebo respektive z začátku bylo hezky. Ke konci to začalo foukat. V se můžeme vyložit poštu za tisíc. No a budeme pokračovat do Berlína, což jsou tři modré kostky. To budeme na šesti kostkách a můžeme letět na sedm. Takže z Berlína už neodletíme. Nevadí. Opět fouká vítr, ale díky kompasu my můžeme v každém letu to použít. Takže tři krásná sluníčka. Jo, já jsem měl dotankováno doplná. Předtím mě to stálo 3, teď mě to stálo 3. Tak, super. Takže jsme v Berlíně. Tady nemáme co vykládat. Reset. Hmm, to je v Kanadě, to nás úplně netrápí. Máme tu červenou diplomatickou, zelenou diplomatickou a prioritní zásilku. Což o toto by šlo. Nějaké peníze na palivo by bylo. Tak, zrezetujeme tohle. A automa pokračuje do Paříže. No a my teda budeme pokračovat asi do toho klip kde jsme případně se připravili na to, aby jsme tady udělali ten velký přelet. Takže poletíme. Letíme do Londýna. To jsou ty modré. A zas prší. Vlastně v Londýně prší, no. E, jo. Před tím letem bych mohl natankovat. <laughs> to by asi chtělo. Aspoň trošku. Za tři jednotky natankujeme ještě před tím letem. byli na šesti. A teď nás to kvůli dešti zresetovala se na výdrž. A jdeme teda o tři jednotky paliva dolů. A jdeme o jednu výdrž dolů. A doletěli jsme do Londýna. Budeme pokračovat, respektive v Londýně. Vyložíme tady. Diplomatický balíček za 20 tisíc a budeme pokračovat do toho klivdenu. To je jedna modrá. Svítí nám sluníčko za jedno palivo. Tady ukončíme tah, to znamená uděláme reset. obyčejný balíček a San Diego Dallas. Tak, rezer hotový. Automa pokračuje do tule. Dostane další tři body. Takže raz, dva, tři, je před námi na 26. No a já jsem teda říkal, že my poletíme. Tak, snažíme se udělat tenhle ten velký let. Doufám, že mi stačí, stačí, peníze na palivo. 987, 35 tisíc. Dobrý. Metreport máme, předpověď počasí. Takže jsme dotankovali a teď je to prostě jenom o jednom velkém hodu, na který potřebujeme tři modré, dvě zelené a červenou. Takže, jak to vypadá? Oh. Inu, svítilo sluníčko, když jsme vylétali. Pokračovalo sluníčko. Jo, protože jsme měli předpověď počasí, tak pořád svítilo sluníčko a svítilo sluníčko a svítilo sluníčko a až ke konci začalo pršet, což je 1, 2, tři, 4, pět, šest, 7, 7 paliva, takže nám ještě dvě zbyly a zároveň teda nás to stálo jednu výdrž, kterou jsem nerezetoval, tak vždycky před tím letem se to rezetuje. Takže jsme zvládli tenhle ten Průměrně náročný let. Každopádně nám to dalo 7 bodů, takže jsme na 31 bodech. Super. Super, super. Nic tady vykládat nebudeme, nic nemáme. Takže jediné, co jsme na tom vydělali, jsou body. No ale protože se to hraje na body, tak to je přece jenom důležité. Tak reset. Máme tu diplomatickou misi, ty diplomatické mise fungují tak, že si člověk vezme a když doručuje diplomatické zásilky, tak je neodhazuje, ale dává si je právě pod tu diplomatickou kartu a na konci hry se dají právě získat body. Teď ke konci hry úplně nemá cenu ta nasta diplomatická. Tak, reset máme hotový, automa pokračuje do Říma. Tak žlutá, Tři bodíky, 29, tak zdravím Tomiho S, píše Nazdar, deskoherní maniaci, tak zdravím tě. No a prakticky uh, před námi jsou poslední jeden, dva, tři kola. Takže co my za ty tři kola zvládneme? Tak, Lojka spíš, jaká je tam interakce mezi hráči? Ale jak já jsem vlastně to zmiňoval, tak v rámci tady na krají, co jsou vidět ty akce, tak tady se dá vzájemně vyšoupnout za peníze, takže to je do jisté míry interakce. Pak jsou tady ty karty toho speciálního vybavení, které tam jsou jenom jednou, to znamená, že je to trošičku o tom, kdo dřív přijde, ten to nakoupí. No a pak je to interakce právě ve stylu rozčlenění těch kol, kdy, tady zkusím tak kdy nemusí platit, že to, že jsem první, je vždycky výhoda. To pořadí na tahu se určuje tak, že samozřejmě tady mám od prvního po čtvrtého. První si sice vybírá první akci, ale když to sklízím zpátky, tak já jdu od toho horního řádku, to znamená, kdo letěl poslední, tak bude příště první. No a kdo prakticky si bral příjem a úkol, tak bude určitě hrát poslední. Takže vlastně sune se to takhle všechno zpátky nahoru, takže i v tomhle tom je určitá interakce a strategie, že se rozhoduju, jestli chci hrát dřív nebo chci hrát naopak déle. Jinak ty letadla můžou být ve stejném městě jich víc, a pak je tady určitý závod právě o tyhle ty významné lety, kde to získá jenom ten kdo ten let zvládne jako první. Takže asi v tomhle tom. Takže je to, ta interakce je spíš skrze nějaký ten závod, udělat něco jako první a pak skrze to strategické rozhodování se uh, tady v tom pořadí na tom tahu a jakou akci chci provést a jestli mě právě někdo nevyšoupne. Já na tom sice vydělám 10 nebo 5 tisíc, no ale to jsou tady tak trošku drobné. Takže, auto jsme odehráli uh, a teď my. Máme co naložit? Jo, máme co naložit? Legit tam nejsou. Úkol úplně, že bychom zvládli splnit, se nemyslím. Protože je tady Dalas, ten je až tady. Takže to je poměrně daleko do toho Dallasu. A navíc tady pak je San Diego, to je San Francisco, San Diego bude, jo, San Diego je tady. Dallas San Diego vypadá sice kousek, ale zase na čtyři tahy, s tím, že jsme si to museli dobrat. Hmm, se možná budu snažit tady vybrat aspoň ještě šest bodů tady na těch HubCities. A uvidíme. Takže další úkoly asi brát nebudu. Takže poletíme, budeme se snažit, aby nám zbyly peníze na palivo, což <laughs> my tady máme poslední 10 tisíc. Takže si možná ten úkol vezmeme jenom proto, aby jsme vydělali na to palivo. Hmm. Asi jo. Protože máme dvě jednotky paliva, to je prostě málo. Není tady nějaký zajímavý balíček pro nás, který bychom vezli. Tady prioritní za 10 tisíc, to je fajn. Ale nás to prostě bude stát minimálně 15 tisíc, minimálně 3 paliva nás to bude stát. A nemáme předpověď počasí ještě k tomu. Tak jo. Takže vezmeme úkol plus příjem. Takže příjem 25 tisíc. A úkol teda vezmeme Dallas San Diego anebo nebo Dallas, hele, Dallas Harbor Grace. Tady jsme? Super. Takže to vezmeme a můžeme si to zrovna označit. Tím teda máme náš tah vyřešený. Tak New York, Miami a do Berlína. Tak to si bude muset tam dostat jinak. A další pašování to nepotřebujeme. Tady pokračuje automa do Istanbulu. No a my teda poletíme. Potřebujeme se dostat do toho Dallasu, ideálně přes Chicago. Budeme tankovat, natankovat můžeme 7 za 35, ale to nechci. Natankujeme 6 za 30, takže 6, jsme na 8. A za našich posledních pět tisíc si koupíme předpověď počasí. Uh, vezmeme si sebou prioritní balík. Ten bychom mohli vykopnout třeba v Montrealu. A vezmeme sebou i běžnou poštu. Zrezetujeme si výdrž. A hurá na cestu. Tak Ameriku, Ameriku tady mám taky někde, super. Takže do Montrealu jsou to tři bílé kostičky. Vidíme, jestli nám zamrznou motory nebo ne. A mimochodem v té hře existuje i rozšíření z Austrálie a tam se řeší, že když člověk třeba padá, tak i řeší, jestli byl schopen doplachtit nebo kolik motorů mu odešlo. Takže mrzne, velmi náročné na výdrž pilota. Prakticky bychom to nedali, pokud jsme neměli předpověď počasí, protože sice jsou to jenom tři paliva, ale je to spoustu výdrže. My můžeme jednu bílou kostku přehodit. No a nepomohli jsme si, prostě mrzne. On ten mráz je tam dvakrát, takže použijeme předpověď počasí. Uděláme aspoň jednoho sluníčko. To jsou celkem tři výdrže a tři paliva. Takže tři výdrže, jsme na jedničce. Tři paliva, jsme na pětce. Tak, pardon. Aha. Tak, doletěli jsme do Montrealu a v Montrealu teda vyložíme prioritní zásilku. Za, pat, za 10 tisíc. No. <try> Trápí mě ta výdrž. Trápí mě moc. Protože by to mohlo znamenat katastrofu. Ale máme před sebou dvě kola, no. Aspoň aspoň tři body potom. Obávám se, že zkusíme lechy tady dolů do New Yorku. Už nemáme příběh počasí, ale máme pořád ten jeden přehoz. Takže budeme muset doufat, že nebude mrznout. A nemrzne. Fouká vítr. A díky kompasu jsme se schopni vynavigovat a mít to jenom za jedno palivo a doletěli jsme do New Yorku. Tak, a v New Yorku vyhodíme poštu. Zase nám naštěstí vyložit všude. Dobře, rychlý reset. Tak, diplomatický balíček, obyčejná pošta a obyčejná pošta. No a náš cíl teď bude doletět do Delasu. Automa, ta teda pokračuje tady dál a my teda poletíme. zrezetuje se nám výdrž. Tak za posledních 15 tisíc koupím palivo, což znamená 3 jednotky paliva. A bez předpovědi počasí můžu něco naložit. Můžem naložit obyčejnou poštu. Tak, Tomi, <díky>, díky za finanční příspěvek. Každá koruna se hodí, takže moc děkuji. Naložili jsme, natankovali jsme a letíme. Takže směr Dallas je modrá zelená. A svítí sluníčko, takže do Nešvilu z New Yorku jsme to zvládli. A vyhodíme tam poštu. No a teď dvě modré. Tak jo, zapomněl jsem si ubrat ty dvě jednotky paliva. Každopádně, co nám tady padlo teď? Teď nám tady spoustu, spoustu deště, spoustu deště. A mě to asi nevadí. Takže dvě výdrže dolů a čtyři paliva dolů. Ale doletěli jsme do Dallasu. Dallas je hlavní město. To znamená, že si to označíme a dostaneme tři bodíky za to. Takže raz, dva, tři. Zároveň jsme si splnili úkol, to znamená další tři body. Raz, dva, tři a 40 tisíc. Skvěle. Tak no, udělal by se další rezet, což já si myslím, že už v tu chvíli nemusím, protože auto doletěla do Moskvy. A Dostane další tři body. Raz, dva, tři. No a ve výsledku jsme si ještě mohli odehrát náš tah, ale nevím, co jsme tady dělali. Za peníze body nejsou. <laughs> Lojka spíše snad se dočkáme pádu letadla. No nedočkali jsme se pádu letadla. Nedá se tady vyloženě za sebe vraždit. Člověk musí vždycky na tu cestu mít alespoň za každou kostičku jednu jednotku paliva. Uh, opravdu ty pády tady fungují tak, co je taky docela hezky vlastně řešené, že ve chvíli, kdy, když mě dojde palivo, ale nedojde mi výdrž toho pilota, vlastně, tak se vrátím do toho města, ze kterého jsem odlétal. Uh, a přijdu o body, které se rovnají úrovni toho mého letadla. No a když mě dojde výdrž a ještě i palivo zároveň, tak dojde k nehodě. A pak řeším, jestli ta nehoda je nad vodou, což jsou modře vyznačené cesty, nebo nad pevninou. A je to závislé i na tom, co mám za letadlo. Když mám letadlo s běžným podvozkem a havaru nad pevninou, tak tam za to ty postihy nejsou takové. A myslím si, že člověk snad nepřijde o to letadlo, jsou tam jenom postihy. No ale když prostě havaruju s letadlem s plováky nad pevninou, tak opravdu došlo ke katastrofě přijdu o pilota, musím si vzít nového pilota, přijdu o letadlo a zapíšu se právě jakoby do historie, takže dostanu asi tři body za to, že teda došlo k z tomu. Ale to je taky zajímavé. Tohle to funguje snad jenom, když se to stane dvou hráčům a při třetím nebo možná při čtvrtém, tak ten už žádné body nedostává, protože noviny už jsou plné těch katastrof a už to pro ně není zajímavé. Takže zase takový hezký, tematický vlastně detail. Tak, no a to by vlastně bylo. Tohle z to byla herní partie hry Air Postal od francouzských Platypus Games. No, dáme si... To. Tohle z toho. <laughs> tak. Měli jsme to odehrané 18.30, 19.30 hodina něco i s přípravou což si myslím, že je docela fajn. My když jsme to hráli v těch čtyřech, tak i z nám to opravdu dalo skoro tři hodiny. Hráli jsme na té druhé mapě, na té mapě světa, kde není moc těch výzeb, vlastně těch letů velkých za ale zároveň jsou tam třeba scénáře, kdy opravdu člověk lítá po celém světě, takže se pohybuje po té celé mapě, to, jaký scénář je daný, tak určuje právě tady ta velká karta, kterou jsem měl tady. Vždycky je tam tematický obrázek. A pak je tam dané jací piloti, kde startují, v jakých městech a vždycky těch osm hlavních měst, které tam jsou. Takže to se liší. V té základní krabici tam jsou snad čtyři nebo pět těchto těch karet. Bohužel pro ten Atlantik je jenom ta jedna karta ale člověk asi si může vytvořit ten, ten scénář podle sebe. Myslím si, že mu nic v tom nebrání. Těch letadel je tady poměrně hodně. Zase tady na to takovýhle krásný pořadač, kde to je takhle seřazené podle těch úrovní. Je znát, že prostě na té devítce, tak tam ta letadla už uletí hodně daleko a hodně toho uvezou. Je tady i herní varianta, že hráči začínají opravdu s letadly na úrovni 1 a snaží se prostě dostat postupně na lepší úroveň. Takže myslím si, že s tou hrou se dá hledat co sdělat. Pár erat to má, ale nic zásadního. Já jsem si ještě ráno četl nejčastější dotazy. Předtím jsem si právě myslel, že člověk nemůže splnit cíl, když si ho vezme a v tom městě je. To je tam zodpovězené, že může, takže to jsme dneska několikrát viděli a Myslím si, že nám to docela pomohlo. A to je tak nějakou opravdu všechno. A ještě jednou díky Tomimu S za finanční příspěvek. A samozřejmě děkuji vám všem, kteří jste dorazili. Tak nějak průměrně vás tady bylo kolem 11, což je fajn. Chápu, že to byla mírně jakoby okrajová záležitost, ale jak říkám, je to do jisté míry unikátní. Nikde to moc není vidět, takže věřím tomu, že to za to stálo a uvidíme, co vymyslíme na příští týden. Připomínám, jak jsem říkal na začátku, vypadá to, že sobotu sobotu dopoledne bude další stream. Rozbalíme si hru Botany, která mě dneska přišla v základu a zároveň, aby to nebyl jenom unboxing, tak si dáme téma hry s rostlinnou tematikou, takže se můžete rozmýšlet a na nějaké mrknem, řekneme si třeba, co mají společného, jestli se nám líbí nebo ne a tak podobně. Ještě jednou Díky moc, popřeju vám hezký zbytek čtvrtečního večera, ať vám páteční den rychle uteče a užijete si dva dny volna. A pokud jdete do práce, tak držím palce, aby to bylo bez problémů, rychle vám to uteklo a měli jste snad volno někdy v týdnu. Takže mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj.